Ve stejné kategorii chlapců zvítězil vůbec s nejlepším časem v závodu Tomáš Kabrhel ze druhé základní školy v Litomyšli. Gratuluju. Před 5 lety se na obrazovce televize CMS v Litomyšli objevil mladý domácí triatlonista Tomáš Kabrhel jako vítěz jarního závodu triatlonových nadějí. Tehdy mu bylo 13 let. Letos už se mu podařilo vyhrát v jedné z kategorií na mistrovství světa v triatlonu a akvatlonu v Budapešti. Všechno to vlastně začalo úspěšnou kvalifikací na mistrovství Evropy do Irska. Pak to pokračovalo přes úspěšné závody Evropského poháru juniorů a vyvrcholilo to vlastně všechno na tom mistrovství světa v Maďarsku. Když vezmeš postupně ty závody, jaké jsi tam měl výsledky? Tak je to 4. místo na závodě olympijských nadějí, pak 43. místo na mistrovství Evropy a 20. místo na závodě Evropského poháru juniorů. Tak vlastně já jsem od 7 let začal plavat v plaveckém oddíle ve Vysokém Mýtě a postupně asi od 9 let mě otec přivedl k triatlonu, když on byl úspěšný reprezentant v tomto sportu, tak bylo jasné, že budu taky pokračovat v tomto sportu. Musel tě do toho někdy nutit, nebo tě to brzo chytlo? Tak je pravda, že ze začátku mě do toho trošinku musel jako navíst, ale později jsem se docela chytnul a už sám si jedu v té své vlně. 18-letý závodník Duatlon Triatlon klubu Litomyšl má 5x týdně plavecký trénink hodinu a půl, 4x týdně hodinu běhá a přes léto 4x týdně trénuje na kole. Plavecká příprava probíhá v plaveckém oddíle ve Vysokém Mýtě, běžecká a cyklistická příprava je individuální. Nedávno absolvoval v Nymburce jedno ze soustředění pro reprezentanty od juniorů až do věku 23 let. Trenérem je Tomášův otec, úspěšný český duatlonový reprezentant Zdeněk Kabrhel. Jaký byl vůbec tvůj největší zatím životní závod, životní úspěch? Tak určitě to bylo vítězství na mistrovství světa Age Group v Budapešti. Co to je za závod, jak to probíhalo, jak se tam dostal? Tak na tento závod jsem se ani nemusel nějak kvalifikovat, zešlo to z toho, že jsem se vlastně nedostal mezi dva nejlepší české juniory, které startovaly v juniorské kategorii a já jsem tedy závodil v kategorii Age Group, což vlastně je taková kategorie navíc. Plaveckou část jsem absolvoval na prvních dvou místech společně s anglickým závodníkem a na cyklistické části jsem udeřil svou velkou zbraní a všem jsem ujel a pak už mě nikdo nemohl doběhnout. O kolik jsi předběhl své soupeře? Tak byly to téměř 2 minuty. Což je na triatlon určitě hodně. Což je hodně. Ty tady máš i medaily, to je právě z toho závodu, o kterém se baví. Mohl bys nám jim ukázat na kameru? My tady máme fotografii, to je ta cílová fotografie nebo něco takového z toho závodu. Jaké byly reakce té odborné veřejnosti nebo vůbec v těch kruzích triatlonových na tvůj výsledek v Budapešti? Tak všichni mi k tomu hodně gratulovali a přáli mi to. V roce 2011 je mezi hlavními cíly Tomáše kvalifikovat se na mistrovství Evropy ve Španělsku a tam se umístit nejhůře do 20. místa. Má v plánu také objet celý seriál závodů Evropského poháru juniorů. Mým tajným přáním je kvalifikace na mistrovství světa, které se koná v Číně. Co to znamená, aby se kvalifikoval do Číny, co by se muselo stát? Musel bych být mezi dvěma nejlepšími českými juniory a zároveň bych na tom mistrovství Evropy musel zajet slušný výsledek. Kolik závodů se koná v té kvalifikaci, abys mohl být jedním z těch dvou nejlepších, kolik závodů bys musel absolvovat nebo kolik tě jich čeká? Tak tam se to bude brát hlavně z pořadí českého poháru juniorů a také ze závodu Evropského poháru juniorů. To je celkem 13 závodů. Tak ještě jednou blahopřejeme k té zlaté a přejeme hodně úspěchů. Děkuju.